Pokud někdo volal po pěkné, pohodlné, měkké, sexy letní botě, kterou můžete vzít jak do města, tak klidně ven na vycházku, na procházku. Můžete ji brát do skal, můžete ji vzít na kolo. Tak tady je. Tohle je Black Diamond Circuit v dámské a pánské verzi. A teď vám povím, proč nás taky zaujala. Circuit nás hodně zaujal tím, jak je ta bota lehká. Je opravdu hodně lehoučka. Na noze ji skoro necítíte. A je zároveň hodně prodyšná. Ten svršek je vyrobený zase z materiálu enduronit. Jazyk je krásně polstrovaný a zároveň je perforovaný, takže opět fantastická prodyšnost. Na botě najdeme okop na špičce, zase praktická věc, to všichni víme. Najdeme zde hodně měkoučkou patu a ta nabízí jednu specifickou funkci a to opravdu ocení ti, kteří se věnují lezení a častokrát sundavají lezečky, přezouvají se. Ta pata se dá jednoduše sešlápnout a můžete ty boty v podstatě na chvilku používat jako takové jednoduché pantoflíčky. Je na to přímo střihově ta bota upravená, takže ji to nějak neničí a je to opravdu hodně, hodně hezké řešení. Šněrování je tady klasické, přeskouvá očka, mezi podešev opět vyplněná pěnou, která příjemně tlumí, v podešev pak kváta plošší z gumy, která má velice dobrou přilnavost, takže zase nějaké popoběhnutí nějakým trochu náročnějším terénem rozhodně není problém. A zároveň teda upozorňujeme, ta bota je opravdu hodně lehoučká a měkká, hodně poddajná, takže do nějakého většího terénu už to nebude. Tam byste pak asi cítili trochu víc, než byste chtěli. Opět Circuit v pánské i dámské verzi, barevně velice střídmé, ale moc hezké a za nás hlavně i cenou, designem a hmotností a zpracováním parádní bota na každodenní nošení, ať už pojedete do práce na kole, na koloběžce, odpoledne pojedete bouldrovat, nebo na stěnu. Circuit bude hodně zajímavá volba. Mrkněte se na ně.